Další norma koalici rozděluje. Ministr financí i po kritice části koaličních poslanců trvá na vládním návrhu, který zvýší poplatky za předčasné splacení hypotéky. Zbyněk Stanjura řekl, že chce zamezit situacím, kdy lidé díky výhodnější půjčce ukončí svůj starší úvěr na bydlení. Návrh podle něj počítá i s bezplatným splacením hypotéky, třeba v případě rozvodu. Výhrady k úpravě mají Piráti a Starostové. Ta opatření jsou navržena u těch poplatků tak, aby byla jasná, průhledná, abychom nepodporovali něco, čemu se říká hypoteční turistika, protože to se pak negativně projeví na vysokých úrocích hypotéky pro všechny, i pro ty, kteří nemají prostředky na to, aby předčasné platili. Takže ten návrh je vyvážený. Jsou tam věcné výhrady. Někteří poslanci si skutečně myslí, že tenhle instrument v té době ekonomických problémů, které okolo nás jsou, není úplně přívětivý ke koncovým zákazníkům, ale znovu říkám, tohle není žádný velký ideový spor, tohle je běžná koaliční diskuze. Vláda minulou středu schválila návrh, který bankám umožní při předčasném splacení hypotéky vybírat poplatek ve výši až 2% ze zbývající částky úvěru. To může znamenat sankci v řádu desítek tisíc korun místo dnešní maximálně tisícovky. Proti je kromě části vládních poslanců i sněmovní opozice. Má to být vyřazené, protože jako banky se v tuto chvíli chovají tak, že se snaží socializovat ztráty a kapitalizovat zisk. A to si myslím, že není v pořádku. Banky mají rekordní zisky. To znamená, že časově mi to vůbec nedává logiku a pak mi to nedává logiku ani politicky, protože se to přišpendlilo k zákonu, který řeší penzijní spoření.